kavárny. Rýchle, rozdlačí. Zapaděte, zatrupte, podpořte. To se stává, to jsou malé věci. Ale trápení pokračuje teda, je třeba říct. Ale nevadí, to se povede, správná cesta se najde. To nejhorší, nejtechničtější už mají. Yeah.
Průlety našich elitních pilotů z první desítky, dvanáctky, nebo i vozy VRC2, ale hlavně ty jedničky, to je neuvěřitelné, co tito piloti dokážou s těmito střelami dělat. Který se stal obětí, první obětí německého Nürburgringu, tak